kapitola sčítání 4 plus 3 plus 2 plus odčítání 16 minus 17 minus 18 minus, strana 5 cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračujte v řadě. Takže na prvních dvou řádcích to zvládneme jednoduše, postupně přičítáme 4, odčítáme 3 a potom se to opakuje. Takže tady přičtete 4, odečtete 3 na druhém řádku nejdříve odečtete 4 potom přičtete 3 a budete stále pokračovat ale na tom třetím řádku zkuste to sami takže tady musíme nejdřív vypátrat co se tady mezi těmi čísly děje 0 3 to vypadá že jsme přičetli 3 ne vypadá ale je to tak 3, 2, minus 1. Bude se to stále opakovat? 2, 5, ano. Čili tady předpokládám, že tam bude minus 1, 5, 4, ano. Takže plus 3, minus 1, plus 3, 7, minus 1, 6. A ještě kousíček, zase plus 3, minus 1. Tak jsem si to předepsal a teď ještě vypočítám 6 plus 3, 9, minus 1, 8. A vy pokračujte v řadě až do konce řádku.